očkování. Jedno z nejvíce skloňovaných slov uplynulého roku. Ne všichni, ale očkování proti COVID-19 vnímají jako řešení epidemie. Proč se odmítají nechat očkovat? Jaké je k tomu vedou důvody a existuje možnost, jak některé z nich ještě přesvědčit? Na to se zaměřovala skupina psychologů, kteří spolupracují s odborníky z Centra pro modelování biologických a společenských procesů BISOP. A jeden z autorů výzkumu, klinický psycholog Jan Kulhánek, je teď hostem DVTV. Dobrý večer. Dobrý večer. Probíhá v Česku válka mezi očkovanými a antivaxery? No, mediálně to tak přinejmenším vypadá. Nevím, jestli válka, ale v každém případě poměrně napětí, který si myslím, že celkem eskaluje do určitý míry. Přestože vlastně poslední dobou se relativně daří doočkovávat ten booster třetí dávku a nějakým způsobem to komunikovat trošku líp, ale pořád jsou tam velké rezervy a to napětí ve společnosti prostě je. Tento víkend stovky lidí demonstrovali proti očkování v Brně. Minulý týden se sešly tisíce v Praze. Všichni, kteří jste nepodlehli tomu obrovskému tlaku a nenechali se naočkovat, tak tímto bych vám všem chtěla poděkovat. Vidíte nějakou šanci, že se takoví lidé nechají ještě naočkovat? No tak pokud by vyrazili očkovací týmy na takový shromáždění, tak si myslím, že by nepochodili. Ten DAF, to je prostě velká síla, to dělá hodně. Na druhou stranu věřím tomu, že část těch lidí by se naočkovat ještě mohli nechat, pokud právě se změní nebo zlepší způsob komunikace a to nejen na, ze strany vlády, ale vlastně i, dejme tomu, ze strany odborné veřejnosti. Plus teda pak taky jsou nový osobní zkušenosti. Znám spoustu příběhů i teda ze svý praxe psychoterapeutický, kdy lidi odmítali očkování, pak někdo z blízkých měl vážný průběh třeba, nebo třeba někdo z jejich rodičů dostal strach a vypukla znova doma debata, která občas skončí i tím, že se lidi nechají naočkovat, že prostě ty důvody a ty motivy těch lidí, kteří se tam sešli, jsou prostě různý. A nám jde vlastně o to je neházet všechny do jednoho pytle, nevnímat je jako nějakou homogenní masu, ale vlastně rozlišovat, zajímat se o důvody, o motivy a hledat nějaký různý jazyky pro ně. Od Velikonoc nesledujeme výraznější dynamiku podpory očkování. Ubývá nerozhodnutých mezi těmi, co se očkovat nechtějí, naopak přibývá pevně rozhodnutých se neočkovat, uvedla agentura STEM. Radikalizují se tedy antivaxeři? Myslím, že se radikalizuje se část antivaxerů, nebo takhle, pokud už někomu řekneme, že je antivaxer, tak vlastně už teda používáme vlastně nějaký label, který určitě pro část z nich platí. To znamená pro někoho, kdo očkování vlastně odmítá. Ale pak jsou lidi, kteří se očkování prostě bojí. Pak jsou pořád tady, je tady dost lidí, kteří očkování odkládají. Pak jsou tady lidi, kteří vlastně čekají na nějaké dobrozdání od svého lékaře kvůli zdravotním problémům, těhotenství a podobně. Pak je tady hodně diskutovaný očkování dětí a dospívajících. Takže já myslím, že ten labeling nás tady provází, prostě takový to značkování, pomenování nějaký široký skupiny nás tady provází minimálně od prvních přímých prezidentských voleb a moc to nedělá dobrotu. No otázkou je, jestli už teď jsme se dostali do bodu, kdy prostě jsou dvě skupiny napevno rozhodnuté. Ta první bude už, předpokládám, mít dokončené očkování a ta druhá, která už se očkovat nenechá. No. Nebo jestli tam pořád vidíte ještě nějaký prostor? Já vám rozumím, my se ho tam právě snažíme a chceme ho tam vidět, ten prostor. Protože jako to vzdát a říct prostě teď už to jinak nejde a už pomůžou buď jenom restrikce, nebo to prostě vzdáme, to si myslím, že je jako, že to není úplně, že to vůbec není jako dobrá strategie a že bychom se měli snažit. Ono nejde jenom o to, jako naočkovat nebo nenaočkovat, ale jde i o to, že ten způsob komunikace, který by se měl nějak diferencovat, by měl pomoct k tomu snížení napětí ve společnosti. Pokud se všechno řeší jenom represema, prostě takovýma jako autoritativníma nařízeníma, který se nevysvětlí, abych byl konkrétní, tak například teďka naposledy jako dost nešťastný takový nařízení bylo zrušení předvánočních trhů, který prostě
společnosti nebylo nebo té veřejnosti nebylo dostatečně vykomunikovaný, odbylo se to takovým jako jednoduchým vágním prostě vysvětlením a spoustu lidí to naštvalo a způsobilo to vlastně i v té občanské společnosti vlastně rozkol. Jo? I vlastně jednotliví starostové jednotlivých měst to řešili prostě jako vlastní cestou nějakou. Takže to je příklad toho, jak se to prostě nemá dělat. Takže já myslím, že to má cenu to zkoušet a musíme hledat způsoby nejenom, jak ještě dovočkovat, ale jak líp komunikovat s veřejností, abychom snížili právě tu eskalaci napětí. Vy jste mluvil o tom, že to není homogenní skupina lidí, těch, kteří odmítají očkování. Důvody a motivace proti očkování jste rozdělili do 7 skupin. Tady je vidíme. Kterou z nich je nejtěžší přesvědčit a proč? Tak, možná jenom hodně stručně řeknu, že šlo o explorativní průzkum. To znamená, my jsme mapovali sociální sítě a nějaký další dostupný materiály, ale určitě by si to zasloužilo jako důkladný výzkum, na který není čas teďka, ale třeba se toho někdo chopí, musí na to být i finanční prostředky a tak dále. A tady z těchto skupin, tak určitě si myslím, že komplikovaná skupina na přesvědčení je očkování z principu nedůvěřuji, protože to jsou vlastně, tam patří hodně lidi, kteří dlouhodobě mají jako v podstatě velkou nedůvěru v naší alopatickou západní medicínu, kteří daleko víc důvěřují prostě celostnímu přístupu čínské medicíně, homeopatikům a očkování vnímají jako nepřirozený zásah do imunity. To jsou lidi, kteří vlastně proti očkování jsou celý roky. Mluvím tady o očkování dětí a další. A tam je, ty mají prostě dost jako takový konzistentní systém nějakých přesvědčení, který je jako poměrně těžký změnit. Ale i tady jsme samozřejmě hledali nějaký strategie, jak vlastně s těma lidma mluvit jako partnersky, bych řekl, netlačit jenom ke zdi v uvozovkách. Jak tedy radikální skupinou komunikovat? A oni nejsou právě moc radikální. To jsou jenom lidi, kteří mají nějaký životní styl. A řekl bych, že radikálnější jsou tam jiný skupiny. Jo? Ale tahle ta skupina je prostě... Tak nejdřív proberme to, jak tedy tohle komunikovat s tou, která nedůvěřuje. Tak je to ale náš takovej návrh. Jo? My to bereme, celý to téma je vlastně trošku jako výkop tohle celého tématu. A budeme rádi, když se toho chopí další odborníci, specialisti na komunikaci a tak. Tak naše jako první doporučení, který může někomu připadat naivní, je zaprvé lidi, kteří jsou třeba homeopati, kteří by jako byli součástí téhle skupiny, tak je řada z nich navočkovaných. A prostě to udělali tak jako pragmaticky, si řekli, dobře, běžně očkování u dětí třeba ne, ale v tomhle případě chápeme, že to nějaký smysl má a tak dál. A já si dovedu představit, že kdyby někdo z těchto lidí vlastně promluvil k téhle skupině, stal se nějakým jako poslem těch zpráv o tom očkování, že by to mohlo pomoct víc, než když mluví někdo, komu z principu nedůvěřují. Minimálně by někdo z těchto lidí, kteří mají hlas silný v téhle skupině, měl říct, jestli vlastně souhlasí s tím násilím, který už dneska s tou agresí spíš než násilím, teda s tou agresí, která to protiočkování doprovází. No a potom teda ještě zajímavost, řada z těch lidí, kteří vlastně očkování nedůvěřují principiálně, tahle skupina, tak mi osobně třeba řekli, že by se nechali naočkovat v případě, že by nemohli kvůli těm restrikcím jako neočkovaní vykonávat svoji práci, kterou vnímá jako poslání. To jsou lidi z pomáhajících profesí třeba. Jo? A oni by to udělali ne kvůli sobě a kvůli tomu, aby mohli pomáhat lidem prostě naočkovaný. Že to vnímají jako oběť. Trošku by to bylo jako oběť, jo? Což je vlastně taky takový krajní jako řešení, ale furt je to lepší, než jim prostě jenom něco nařizovat a prostě pak to nějak vymáhat a tak dále. Deníku N jste řekl, že v těch nejradikálnějších případech byste to nazval až paranoidním bludem. Které tedy z těch skupin jsou ty nejradikálnější? Jo, možná... A jak vlastně se tyto lidi dají třeba vyvést z toho, co vy nazýváte už jako blud? Ano, já jsem totiž vlastně asi nějak intuitivně přeskočil tu skupinu. Nejde o zdraví, ale něčí zájmy. Ono možná, že to bude jako taky dost oříšek. To jsou lidi, kteří inklinují vlastně k
něčemu, čemu dneska říkáme konspirační teorie. Oni by to teďka, ty, co na nás koukají, tak mi teď už budou psát ty ošklivý maily o tom, jak já jsem mimo a tak to nějak přežiju. Ale prostě ty vlastně vychází z toho, že covid je sám o sobě jako vykonstruovaná záležitost, která má někomu prospět. Mají z toho těžit finančně farmaceutické firmy, nebo mají vlády získat moc nad svýma lidma a tak dále. A tohle to je velmi těžký, vlastně to má trošku už charakter. Teď se omlouvám všem, kteří tomuhle věří, aby to nebrali jako, že to nějak jako chci snižovat ten jejich názor. Ale když bych se na to podíval z hlediska psychologa, tak ono to má vlastně, tam se těžko diskutuje, protože ono to má opravdu charakter až toho paranoidního bludu v tom smyslu, že ty lidi jsou hodně silně přesvědčený, řada z nich. Ty, co jsou hodně silně, s tím moc nehnem. Pak jsou tam takový ty, kterým to připadá zajímavý a ty si myslím, že by se dali přesvědčit ještě. Ale ty, co jsou hodně silně přesvědčený, kde už to vykazuje tu podobu toho paranoidního bludu, tak tam je takový ta past v tom, že když někomu, kdo trpí paranoidním bludem, třeba, že ho někdo pronásleduje, ač to není pravda, nebo že ho sledují satelity a podobně, jak to známe u našich některých pacientů, tak vlastně, když vy řeknete, je to jinak, tak oni si vás zředějí mezi ty, co ho sledují, nebo mezi ty nepřátele. Jo. Takže to je prostě jako i tenkej led. Musel by se hledat způsob, jak prostě si říct, pojďme to zkusit, jste pro nás úplně stejný partneři pro diskuzi jako kdokoliv jiný, nebudeme se vám posmívat nebo to nějak zlehčovat, prostě tohle je něco, čemu věříte nebo nevěříte. Tak a myslím si, že na tuhle skupinu paradoxně teda si myslím, že trošku bude platit, pokud by ta vláda začala důsledně kontrolovat ty vyhlášený pravidla o TN-kový a podobně. Tak řada z těch lidí si bude myslet svý, bude si říkat, že teda je to fake. Ale proto, aby mohli žít lepší život, tak prostě se píchnout nechají. Pak je tady skupina číslo 4, můžeme-li se podívat ještě na tabulku. To je tedy skupina, která má odpor k nátlaku. Mm-hmm. A ano, to je tedy čtvrtá skupina a my k tomu máme například tento komentář na Twitteru. Prodělaný covid. Zatím nejsem 100% rozhodnuta, ale ten nechutný tlak na přeočkování a tedy mě spíš utvrzuje, že ne. A podvolit se kvůli blbému Chorvatsku nehodlám, jen kvůli zdraví. I já jsem se skutečně setkala s těmi, kteří extrémně kritizují ten tlak. Extrémně jim vadí ten tlak systému. Tlak buď v podobě výhod pro očkované, nebo restrikcí pro neočkované, anebo přímo novou vyhlášku Ministerstva zdravotnictví o povinném očkování profesních skupin a těch skupin nad 60 let. Není toto špatná strategie po té zkušenosti naší s komunismem? Mnozí to vnímají negativně právě kvůli souvislosti s komunistickým režimem. Už nechtějí se podvolovat. My si myslíme, že to je špatná strategie. Ne teda to, že existují nějaké omezení. Bez nějakých omezení se prostě neobejdeme. Jo? A nebo v historii, když ještě nebylo očkování, tak to jinak kolikrát třeba dělat nešlo. Ale myslím, že se to extrémně špatně komunikovalo. Že prostě vláda se chovala k lidem, jako kdyby to byly malí děti. A oni byli prostě, teď to možná zlehčím, ale nebo zjednoduším, ale jako kdyby prostě společnost byla složená z malých neposlušných dětí a oni prostě autoritativně jako řeknou, teď to bude takhle. A prostě toho vysvětlování srozumitelného od důvěryhodných lidí, to je jako další problém, tam bylo málo. Samozřejmě, že to je těžký, téma je spolitizovaný, takže kdo je v tomhle směru důvěryhodnej, je to náročný. Jo. Zdravotníci, je to složitý, protože samozřejmě ani zdravotníci se v tomhle neshodnou, což jako je běžný ve všech možných jako jiných věcech, že ve vědě mají prostě vědci, odborníci mají třeba odlišný názor, ale tady to je extrémně demotivující pro ty lidi. Prostě to vnímali jenom jako tlak, jako nějakou buzeraci, jako něco nesrozumitelného pro ně a chápu to, že to je prostě, že to je problém. Tady si myslím, že selhává ta komunikace dlouhodobě a myslím si, že by se měla mimo jiný otevřít. Já moc nevím, teďka úplně si neobuju, co tam máme tady k téhle skupině za poznámky, jo? Ale myslím, že je dobrý, není to jako vydírání, ale to realita, když si řekneme na jednu stranu, kdyby se nám to řeklo slušně, srozumitelně a věřili jsme, že některé ty restrikce jsou prostě nutné, proto, aby zbytečně neumírali lidi,
tak si myslím, že by to část těch lidí zase jako trochu líp pochopila. No, vy byste byl pro povinné očkování pro všechny, je to tak? Já jsem, když jsem se k tomuhle někde vyjadřoval, tak jsem říkal, že to vnímám jako poslední šanci, pokud by vázla pro očkovanost a ještě do toho výrazně teďka vletí omikron, o kterém víme málo, ale už teď víme, zdá se, že imunita po prodělaném covidu posílená očkováním se zdá být suverénně nejlepší. No, takže mě by zajímalo, jak byste to vysvětloval, aby ti, kteří nesouhlasí, nevyšli do ulic a nezačali nepokoje, pokud by se ty skupiny, na které by se vztahovalo povinné očkování, rozšiřovaly. Rozumím tomu. Znova tady máme téma toho, že to, že prostě teď to je samozřejmě, to je jako praktická otázka, složitá poměrně, jo. Takže moc vás za ní děkuju, ale je to na jednu stranu zase informace opřený o data. Část lidi nejsou hloupí a na druhou stranu většina těch věcí úplně přesahuje naší každodenní zkušenost. Velmi těžko se v tom orientuje. Přece jenom srozumitelně předávaný data. Proč teda, pokud by mělo být očkování povinný pro nějakou skupinu, proč se to dělá? O co je to opřený? Jak je srovnání třeba s jinýma zeměma? Jestli to není nějaký náš český experiment a podobně, za prvé. Za druhý, kolik lidí umře denně? Denně, dneska pořád ještě umírá skoro 2,5 autobusu plných lidí, kolem stovky lidí, teď o malinko míň, což je prostě něco, na co jsme si jakoby zvykli a v té komunikaci nám to úplně chybí, za druhý. A za třetí, teď jsem se do tak pustil, až jsem za třetí skoro zapomněl. Já vám bohužel neporadím, já vím, je to, do hlavy mi nikdo nevidí, nikdy ani já sám sobě, ale tak řekl bych, byl agentura, teď nevím, jestli to byla PAQ Research nebo jiná. Ano, já tady máme nějaká data. Tak v každém případě si dělal průzkum, totiž, ano, jsem se do toho zpátky dostal, takže proběhl průzkum, kde se ptali lidi, jak by se postavili k povinnému očkování. A co já teda vím, jestli si to dobře pamatuju, tak zhruba 90% lidí řeklo, že by povinné očkování prostě akceptovali. Je otázka, jako možná, že někdo nerad, ale není tady úplně tak málo lidí, kteří říkají, když už teda po mně chtějí, abych se očkoval a omezujou mi ten život různým způsobem, tak ať stát za to převezme zodpovědnost, ať řekne, je to povinný, je to nutný, pokud se s vámi něco stane, tak vám to zaplatíme všechno a my to po vás prostě chceme z těch důvodů, je to nutný. Převzetí zodpovědnosti státu za ten akt toho očkování může pro řadu lidí být prostě cesta k očkování. Ale je to nepříjemný, v každém případě je to nepříjemný a citlivý téma. Mnoho lidí zažilo rozčarování v momentě, kdy se ukázalo, že ani očkování nechrání proti opakované infekci a také dalšímu roznášení nemoci. Toto byla první ucelená vládní kampaň na podporu očkování Udělejme tečku za koronavirem. Jak ji hodnotíte? Protože tečka byla lež. No, hodnotím ji špatně. Na jednu stranu po bitvě každý generál, ale na druhou stranu my jsme od začátku jako s tečkou nebyli nadšený. Já nevím, jak to vzniklo, jo, tahle kampaň. Můj odhad je, že si prostě mediální agentura nechala zpracovat, na co by lidi tak nejvíc slyšeli, aby se šli nechat očkovat. A zřejmě dostali data, ale je to můj odhad, že nejlíp by slyšeli, kdyby to znamenalo konec pandemie. Tak jim to prostě řekli. To je můj odhad. Tak si teď proč lidé systému nevěří? No, tak bylo to špatně. Odborná veřejnost věděla, že to takhle prostě není, že ty vakcíny takhle nefungují. To, co víme, pořád pravda je, že ty vakcíny jsou extrémně šetrný a zároveň hodně účinný k tomu, že výrazně, to vidí všichni, kdo to trochu vědět chtějí, výrazně snižují riziko vážných komplikací, počty hospitalizovaných a počty na jipkách, hlavně počty úmrtí. O to tady pořád jde. A ukázalo se, bohužel, kromě toho, že teda se potvrdilo, že tečka byl vlastně taky fake, v podstatě, tak to vyvanutí nebo to slábnutí imunity šlo rychleji, než všichni doufali na jednu stranu. A na druhou stranu po tom očkování ta odborná veřejnost byla překvapená příjemně, že přece jenom výrazně ta vakcína snižuje riziko
u očkovaných, že budou, že potom očkování budou rizikový pro ostatní, anebo že jim budou předávat vysokou dávku nebo nálož virovou. A pak je tady novější, brutálnější kampaň, kde byly skutečné fotografie lidí z ARO, včetně těch mrtvých. To se podle vás povedlo? Ptám se na to, jak se asi cítili lidé, kteří v pandemii přišli o blízké při pohledu na takové fotografie. No, tak to jste tla do živýho, že jo? Já si myslím, že samozřejmě, že nějaká část lidí, jako když tohle vidí, tak prostě asi na to očkování půjdou. Ale myslím si, že to je už trochu podobné, jako jsou ty obrázky na krabičkách na cigaretách. Že prostě už jsme tak obroušený za ten rok a tři čtvrtě, že si myslím, že to osloví opravdu jako malou část lidí. A že naopak to způsobí retraumatizaci právě u lidí, kteří prostě o někoho blízkého přišli, nebo kteří si to sami prodělali. A pak samozřejmě to vyvolá agresi, protože to vnímají jako takový nefér tlak zase část lidí. A co teda musím říct, myslím si, že taky ty, co očkování nechtějí, nebo odpůrci očkování, že potom to snadno zneužijou. Jo? Že řeknou, to je nefér, to je špatně. Prostě zase myslím si, že to nebyla dobře zvolená strategie. Zdravotníci si stěžují na výhrušky od odpíračů, sprosté nadávky, hrubé zacházení. Jak zdravotníci toto snášejí, ti, kteří přijdou za vámi a vyhledají u vás pomoc? No, špatně. Já teda ve své ambulanci mám několik zdravotníků ještě z letošního jara s posttraumatickou stresovou poruchou. Znám vyprávění prostě z ára, tam řídící osoby prostě, je to jako, byl to opravdu mazec a to už teď znova, přestože teda nedošlo k takovému kolapsu nemocnic, jakýho jsme se báli, což je dobrá zpráva, ale to, že to bylo hodně náročný a že to bylo náročných řada týdnů i teď znova vlastně, bylo jako šílený, protože jako spousta těch zdravotníků říkali, my už to ale znova nezvládneme. To je prostě nad naše síly, na tohle nejsme připravení. Bylo to jako extrémně náročný. Plus teda samozřejmě, co teda teď bylo horší, je, že vlastně jako kdyby zdravotníci ztratili ten kredit veřejnosti, jako kdyby byli nějakým způsobem spojovaný, to mně přijde extrémně nefér, s tím systémem, já nevím, očkování, léčby, nefungování, komunikace a podobně. A začali prostě část veřejnosti, byť malá, ale hlasitá, je začala prostě na ně být jako sprostá, ošklivá. A to si myslím, že je jako, to je mi jako hodně líto a je to zase další stres, další zátěž. Já vám děkuji za rozhovor. Naschledanou. Taky děkuji, naschledanou.